Nějaký lečo, ale vy tady jako nepřijde nepatří, to prostě. Takže nic, Peťo. Tam je nějaký... Ne. Ne. Ty vole. Ale nejdřív vymažu to první video. Co je celou dobu? Cože? Co je celou dobu? Tyhle, protože jsme se šli projít po kempu, všude jsme byli, úplně všude. A pak jsme šli nějak zpátky, ochu nevěděl jsem kudy. Už jedeš? Ty to nahráváš nebo co? Ano, a teď měním baterky, jo. Ty vole. Třeba myslím na vzduch, vole. O tady zdrchnu, že? No a tak co dá? Projde tráku. Končil jsem prostřed. No, říkám, prostě jsme si šli projít, vole. Pak jsme někde skončili, pak jsem tam pozoroval hvězdy, vole, říkám. Vždycky je hvězda. Jo! Jo, hodně. A ty tam nečerpenky. Ty vole. Ty vole. Jak to je hvězda? Pietro! Ty vole. Já si povím,